Je to tady, dámy a pánové, další muzikálová legenda dorazila do Ostravy. Slavný muzikál Chicago autorů Freda Ebba, Boba Fosseyho a Johna Kendra má dnes večer 29. února premiéru tady v divadle Jiřího Mirona. Tu premiéru světovou zažil tento muzikál v roce 1975. Slavný film získal v roce 2004 6 Oscarů a čeští diváci budou mít ode dneška možnost shlédnout 10. verzi tohoto muzikálu v České republice. Se mnou slavný příběh Sexy vězeňkyň má režijně pod palcem šéfka muzikálového souboru Gabriela Petráková. Choreografii obstarali Ladislav Cmorej a Simona Machovičová a celý orchestr a taky hudební nastudování má pod palcem Jakub Žídek, hudební ředitel muzikálového souboru. A jak můžete vidět, tak orchestr výjimečně není takzvaně v díře, dole, ale na jevišti nahoře. Nahoře je to v tomto případě poprvé a doufám, že ne naposled, nicméně dole to máme radši. Hudba je sexy, emotivní, inspirativní, dokáže být dojemná, vzrušující pro hráče i pro zpěváky. Řekl si o to, to všechno on si spískal sám. Ty tohle prožít a být v ní kůži, tak se to určitě stalo vám. Chicago se odehrává v roce 1924, což je letos přesně 100 let, kdy se ten skutečný příběh dvou vražedkyň, které byly osvobozeny za zcela zjevný zločin a zcela zjevnou vraždu a byly osvobozeny proto, že jim byl vytvořen takový jako velmi pozitivní mediální obrázek a já si myslím, že ta doba se bohužel moc nezměnila, spíš naopak. A myslím si, že je dobře, že tímto titulem můžeme takhle dobu, ve které momentálně žijeme, reflektovat. Jsem složit jak skromný soukromník, nábožný poustevník, to bych si přál, vždy se láskou nechat vést. Jaké to je hrát po druhé Chicago v jiném divadle a jinou roli? Billy a Amos jsou úplně dvě rozdílné role. Zatímco Amos je takový uskřípnutý, nepříliš sebevědomý muž, Bill Flynn je člověk, který se rád poslouchá a sebevědomým hýří. Jsem jak ten celofán, mistr celofán, já bych měl být zván, mistr celofán, zdá se, že spousta lidí skrz mě vidí. Mě nikdo nevnímá. Jak je to je hrát neviditelného? Hezké je to. Je to takové zvláštní, neobvyklé a já si tu roli moc užívám, mám ji moc rád. Kdo by měli se obráce? Vám bude zpívat přes hlace slávná Roxy Hat. Máme s Roxy společnou asi netrpělivost. Nejtěžší byly pro mě určitě choreografie, protože nejsem úplně tanečnice, takže tohle pro mě bylo nejvíc. A pěkně jsme si mákli a bylo to super a vážím si toho, že jsem tu možnost dostala. Spáchala se někdy nějaký zločin? Ne, myslím si, že ne. Já jsem slušná a hodná a mám srdce plný měhy. No, v první třídě jsem ukradla od značek a dodnes se tím trápím. A ještě ho mám schovaný a možná ho někdy vrátím. Zločin, doufám, že ne. Nějaký přestupek možná jako dopravní, ale zločin asi ne. Já doufám, že ne. Nebo určitě ne, nic vědomě jsem nespáchal. Možná jsem někdy nevrátil nějakou knížku. Of
Ostravě se zrodil další muzikálový hit. Chicago má po své velké premiéře a vy neváhejte a doražte sem za námi do Ostravy. Chicago za to rozhodně stojí.